Ahoj, dnes jsem se dokopal zpracovat jedno starší video. Stalo se mi, že mi praskla redukce v mé závitové sadě, která slouží k uchycení očka M12 a M14, protože jsem nechtěl dělat novou redukci, neboť se mi zdálo, že je to moc hodinářská práce. Rozhodl jsem se, že udělám rovnou celé nové vratidlo. Při hledání, z čeho to vyrobím, mě padla do ruky matice M36, a proto padla volba na ní. Začal jsem tím, že jsem prosoustružil matici, aby do ní co nejpřesněji pasovalo očko. Nyní si udělám závity na hlazence pro výrobu rukojetí. Řezání M8 očkem. Na dělící hlavě jsem udělal dvě M8 pro držátka a kolem dokola 5 M6 pro červíky na uchycení očka.
Upichovat nemá cenu, prostě to osoustružím na potřebnou výšku. Nyní si vyrábím přípravek na zkrácení a zaspičatění šroubů pro uchycení očka. Jsem línej vyměňovat nože, tak jsem si vyrobil několik nožových hlav a ty prostě jenom vyměňuju. Princip přípravku je v tom, že má umět požadovaný závit a po obvodě má stejný průměr jako hlava imbusového šroubu. A takhle krásně zkrátím a zašpičatím imbusový šroub.